Banánek. Takový velký kusance, ty. Háfiček tady je nějakej, no. Už ty máš zlámaný v té pusince? Pojedeš, Boruško, až to zhamáš, jo? Až to zhamáš, tak pojedeš. No, až to zhamáš. No, počkej. Tak, máš to? Dobrý. Ne, nemáš. Dobrý. Epčo! Epčo! Ale drž to, ty prdlouši, počkej. Už to klouže, fuj. Tak maminka ti dá kousnout, jo? Tak. No, to bude pěkně špinavý, to nevím, jak to vyperem teda tohle. To chodítko, to musíme vrátit tetě. Teď, no, do vlásku si to dej, to víš, že jo? No jasně. Hopy, hopy. Hopy, hopy. Chceš jezdit? Tak to si musíš vybrat, jestli chceš jezdit nebo hamat. No, tak ham ještě? Ham. Je dobrý to je, mňam. Tak ještě hami. Ham. Ham. Tak. Ještě? Počkej, ty blázne, mám něco taky klouže v ruce.